Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS18 se věnuje německému městu Stuttgart. Stuttgart je hlavní město německého státu Bádensko-Württembersko s necelými 600 tisíci obyvateli. Je to tedy šesté největší město Německa, ovšem region Stuttgart s okolními městy má až 2,7 milionů obyvatel. Pokud bychom propojili další velká města v aglomeraci, získáme až 5,3 milionů obyvatel. Je to sídlo vlády, státu, parlamentu, státních agentur, ale také sídlo evangelického biskupa v rámci evangelického luteránského kostelu Wittenberg. Říká se, že Stuttgart leží mezi lesem a vinohrady. Také je unikátní převýšení města až 350 metrů. Leží na řece Neckar, což je 362 km dlouhý přítok Rýna. Vzhledem k tomu, že se město rozprostírá v kotlině, je zde poměrně teplý až dusný vzduch, což naopak nahrává pěstování vína. Důsledkem ekologických opatření a snahy o čistý vzduch je zákaz vjezdu nákladních vozů a autobusů s nevyhovující ekotřídou do města. Srážky většinou padnou ve švábských Alpách a proto je ve Stuttgartu poměrně suchý vzduch. Organizace městské hromadné dopravy je podobná jiným velkým městům v Německu či Rakousku. Najdeme zde S-Bahn z vlaky, tramvaje, autobusy, trolejbusy, ale zvláštností jsou elektrické automobily. Stuttgart je významný železniční uzel, silniční uzel, od roku 1958 je zde také Stuttgart přístav a nesmíme zapomenout na Stuttgart Airport s kapacitou až 12 milionů přepravených cestujících. Využívání elektromobilů a alternativních zdrojů energie souvisí s tím, že Stuttgart je jedno z nejvíce inovativních měst v Evropské unii. Kolem 5% hrubého domácího produktu města jde na výzkum a vývoj. Je to jedna z maximálních částek v celé unii. Nádherná honosná budova, na kterou se právě díváte, se nazývá Nový palác. Nový proto, že před rokem 1737 bylo sídlo vládnoucího rodu města Stuttgart, Württembergu v městě Ludwigsburg. Až Karl Eugen se svým dvorem vrací zpět do Stuttgartu. Myšlenky na stavbu nového sídla se však setkaly s velkým odporem vzhledem k napjatému rozpočtu státní pokladny a velkému sídlu v Ludwigsburgu. Ovšem i tak došlo k prosazení stavby a ta probíhala v letech 1746 až 1807, ovšem nebyla bez problémů. Stále byla kritizována, Karl byl obviněn z extravagance a stavba musela být zastavena. Od roku 1918 je Nový palác vlastnictvím státu. Jsou zde sbírky výtvarného umění, ukázky života aristokracie. Po válce, kdy byl téměř zničen, byl ve městě velký boj za obnovu a rekonstrukci, která probíhala hlavně v letech 1956 až 64. Interiér byl však rekonstruován vzhledem k nákladům pouze částečně. Dnes je to sídlo ministra financí. Zde je dobré zmínit, že Stuttgart je hlavní finanční centrum Německa. Je to jedno z ekonomicky nejsilnějších a nejkonkurenceschopnějších měst v celé Evropě. Průmysl, špičkové technologie, výzkum a vývoj patří k těm nejlepším, které jsou na světě. Kromě tohoto ministerstva je vláda složena z dalších 10 ministerstev, premiéra, státního tajemníka a čestného člena vlády. Na druhé straně cesty, kde najdeme nový palác, se rozprostírá starý hrad.
Na něj navazoval hradní příkop z 10. století. První hrad zde stál již v roce 950. Ve 14. století však prochází velkou rekonstrukcí jako sídlo hraběte Württemberg a státní pokladny. 16. století je ve znamení přebudování na nádherný renesanční zámek. Také se říká, že je to jeden z nejhezčích renesančních zámků Německa. Vzniká i zámecký kostel a konferenční sál. V 18. století je hradní příkop zasypán. Bohužel během 20. století přichází požár a v důsledku druhé světové války a bombardování zhořelo velké množství sbírek lidového umění. Přestavba starého hradu trvala až do roku 1971. Dnes je to státní muzeum Württemberg. Najdeme zde zbytky starého hradu, ukázku renesančních arkád a také královský hrob. Nacházíme se na náměstí, které je známé další významnou stavbou Stuttgartu, a to je kolegiátní kostel. Jedná se o hlavní kostel evangelické luteránské církve, která navazuje na historickou tradici reformace, která přišla do vévodství Württemberg v roce 1534. Stuttgart byl baštou reformace, i když se zde vrátil katolický směr v 18. století. Hranici 100 000 obyvatel překročilo město v roce 1875 a proto se stalo jedním z hlavních měst regionu. V roce 1905 s aglomerací měl Stuttgart už 500 000 obyvatel. Je zde dnes 31% protestantů, 26% katolíků, ale díky imigraci 11% muslimů. Zde již máme samotný kostel. Původně zde stál kostel románský s půlkruhovou apsidou. Asi v 11. století ovšem byl přestavěn Eberhardem ve 14. století na gotický kostel a v něm byla sakristie z hroby panovníků. Ulrich V. provádí další expanzi kostela v druhé polovině 15. století. Vzhledem k reformaci 16. století dochází k reorganizaci interiéru a nové centrum reformace je vázáno právě na tento kolegiátní kostel. 19. století je ve znamení zkrášlování, zlacení, výzdoby a instalace obrazů. Bohužel v roce 1944, stejně jako většina staveb Stuttgartu, podlehl bombardování a v roce 1950 byl zjednodušeně přestavěn a renovován. Stuttgart je nejen náboženské, kulturní, ale i průmyslové centrum Bádenska-Württemberska, kde najdeme taková města, jako je Freiburg, Heidelberg, Heilbronn, Karlsruhe, Mannheim, Ulm či Baden-Baden. Současná podoba radnice, kterou právě sledujete, ji pochází z roku 1956. Je charakteristická 60,5-metrovou vysokou věží s hodinami. Nachází se vedle kolegiátního kostela a tržiště Stuttgart. Původní budova ve stylu vlámské gotiky s nádhernou věží byla postavena v letech 1901 až 1905, ovšem zcela vyhořela při bombardování v roce 1944. Vybudování nové radnice probíhalo až v roce 2004 v moderním stylu. Najdeme zde výtahy ve věži a zvony s lidovou švábskou hudbou. Je to v současné době sídlo primátora Stuttgartu. Königsbau je jedna z nejvlivnějších budov palácového náměstí Stuttgartu. Dnes je to sídlo obchodu, kaváren a kancelářských místností. Původně byla postavena v letech 1856 až 1860 Vilémem I. jako místo pro koncerty, bály, ale také podnikání. Styl je pozdně klasicistní. Charakteristické jsou především sloupy kolonády. Najdeme jich zde 34. Délka budovy je 135 metrů. Velmi vážně byla poškozena během druhé světové války.
Ekvivalent byl postaven v letech 1958 až 59 za 4 miliony eur. Dnes navazuje na budovu Pasáž Königsbau o ploše 8600 metrů čtverečních sklenutou skleněnou střechou. Je zde 5 úrovní, parkoviště a celkové náklady na stavbu pasáže převýšily 180 milionů eur. Tato katedrála svatého Eberharda je symbolem katolického návratu do protestantského Stuttgartu v 18. až 19. století. Budova stojí na základech kostela z roku 1808, ovšem přebudování nastává v letech 1933 až 1934. Také byl v roce 1944 zničen a rekonstruován 1955. Přebudování nastává v roce 1973 a katedrálou se stává v roce 1978. Známou stavbou Stuttgartu je také hlavní nádraží, které bylo budováno v letech 1914 až 1928. Po druhé světové válce, kdy bylo téměř zničeno, musela proběhnout nákladná rekonstrukce po několik let. V nádherném prostředí, zeleně, parků, vodotrysků najdeme Staatstheater Stuttgart. Ten hostí operu, balet a drama. Opera pojme 1404 diváků, divadlo s baletem má 679 sedadel a malé komorní divadlo je koncipováno pro 420 návštěvníků. Staatstheater nahradil menší či vyhořelé operní domy. Byl vystavěn v roce 1909 až 1912 a dělí se na velký a malý dům. Velký dům jako jedna z mála staveb přežil útoky války, ovšem malý dům byl zničen a proto musela proběhnout rekonstrukce v roce 1956, následně 59 až 62, ale další práce probíhaly 1970, 83 až 84. Nedaleko Staatstheater se nachází Univerzita muzických umění. Je to veřejná vysoká škola hudby a dramatu, založená již v roce 1857, a tedy je to jedna z nejstarších hudebních škol v Německu. Má 4 fakulty, plní se zde doktoráty, habilitační tituly. Založena je na vzdělávání a didaktice související s hudbou. Také zde najdeme knihovnu se 130 tisíci médií, 3 sály a 450 akcí ročně s 85 tisíci návštěvníky.